6. Spousta lidí tě odsoudí, aniž by tě poznala. To tak prostě. Spoustu lidí odsoudíš ty sám, aniž bys je poznal. To nepopřeš. O spoustě lidí víš jen to, co ti o nich někdo něco řekl, protože něco od někoho někde slyšel. A podle toho si o nich děláš obrázek. V podstatě si myslíš to, co ti ostatní řeknou, aby si zmyslel. Televize, internet, média, cokoliv. Já vám teď povím jeden skutečný příběh, co se mi stalo. A je založen na skutečných událostech se skutečnýma postavama. A brutálně mi změnil pohled na svět. Před mnoha a mnoha lety, když jsem byl ještě malý hovem, jsem byl na modní přehlídce. Jako model. Já vím, říkáte si what? Ano, to jsem já, ten špatně vykentusovaný mrt. To jsem já. Jak vidíte, top shit. Abych vás zasvětil, do modelingu jsem šel for fun. Užili jsme se chodit, základní pozy. Po půl roce byla modní přehlídka, na který jsem měl mít úplně top shit hader. Nějaké přiteplené, úplně hnusné, co si na spaní. Jak jsem to viděl, grc. Modní přehlídka. Dorazil jsem na generálku do kina, ve kterém se modní přehlídka konala. Sedl jsem do třetí řady, vytáhl svůj blog a kreslil jsem si. Pak přišla ona. Paní celebrita. Slečna. Zpěvačka. Skrz oponu jsem na ní koukl, když jsem šel do zákulisí. Naše pohledy se střetly. Měla takový ten namyšlený pohled úplně. Došel jsem do maskerny, přepudrovali mi ksicht. S mým hardcore beatlesáckým hárem udělali, co se dalo. Moc se toho nedalo. Oblekl jsem na sebe to poťápané pyžámko. A když jsem se viděl v zrcadle, tak jsem dostal takový zachvat smíchu, že jsem se minutu v kuse smál tomu, jak blbě vypadám. No maras. Celebrita měla nahoře místnost sama pro sebe. Sešla dolů jen v pauzách, kdy vystupovala. Po přestávce ona zpěvačka přišla mezi nás, modely a modelky. Malá holka, stejně stará jako já tehda. Ani po letech se věkový rozdíl nezměnil. Nevím, čím to. Seděl jsem v rohu a poslouchal jsem, jak se baví s ostatními děvčaty. Dělala jsi si srandu z toho, jak ji tam místní fotograf říkal prasárny, když ji fotil s ostatními lidi na autogramiádě. Ukaž mi ty kozy! A no tak, chytni ho za ptáka. Načapal jsem se, když jsem se smál jejímu vyprávění. Podávala to tak vtipně, nedělala z toho žádnou vědu a dokázala si dělat srandu sama ze sebe. Prostě úplně v klidu holka. Když byla mezi náma, požádala jsem jí, jestli by se mi nepodepsala. Pro kamaráda, samozřejmě. Samozřejmě, pro kamaráda, odpověděla. Mršina jedna. Vytáhnul jsem peněženku a hledal něco, na co by se dalo psát. Peněženku mi vzala, prostě ji vzala a začala si v ní listovat. Jen jsem tam tak stál, tupě jsem se usmíval, vytáhla moji občanku, nahlas přečetla moje jméno a kontrolovala, jak budu reagovat. Přečetla ročník a nepřestávala na mě házet pobavený pohled. Já se usmíval jak lečo. Užíval jsem si to. Znova byl její čas, kdy měla zpívat. Jenomže se ztratil mikrofon. Nikde ho nikdo nemohl najít. A až pak jsem ho našel já. Já jsem ho našel. Já to byl. Já, pane Krytone. Podal jsem jí ho. Usmívala se. Začala hrát hudba. Ukázala mi thumbs up. Jak se smála, musela se ode mě odvrátit. By se zpamatovala a mohla začít v klidu zpívat. Když dospívala, dokonce modní přehlídky jsme si povídali jen spolu. Ukazoval jsem jí své kresby, necelé 2 metry od nás se převlíkaly modelky, jenom silonky a tanga.
Ale já jsem je měl totálně... Za prvé jsem respektoval to, že nebudu je učmovat, když tam byl takový zhon. Za druhé, můj periferní pohled viděl se a všechno. A za třetí, jsem je měl totálně šumák, protože jsem si povídal s tou nejúžasnější holkou, kterou jsem kdy potkal. Neřešila žádné pičoviny. Neřešila to, jak vypadám. Ostatně já se bavit nechtěla, ale se mnou ano. Byla milá, vlídná, vtipná a s každou sekundou jsem si uvědomoval, jak je i krásná. A hlavně to, že jsem si o ní myslel, jak bude určitě namyšlená, ale odsoudil jsem ji dřív, aniž bych ji poznal, když to ona mě neodsoudila pro to, jak vypadám, jak to dělají všichni ostatní, ne? Prostě jsem byl takovýhle, takhle úplně ty prsty ani nejsou, jak je to prostě, takhle malinký jsem se cítil i sám vůči sobě prostě, jak jsem si mohl dovolit prostě tak si něco myslet na základě úplného ničeho, ne? Byla perfektní. Upozorňuji, že jsem celou tu dobu na sobě měl to připosrané pyžamo a elektroháro. Když jsme se loučili, mačka mi páčí zase takovým divným způsobem a upřímně se mi koukla do očí. Věděl jsem, že už ji nikdy neuvidím, ale i tak se zaryla do mé paměti i do mého srdce už navždy. Lidi mě vždycky soudili podle toho, jak vypadám, protože jsem vždycky vypadal jinak. A to mě nikdy nesralo, protože jsem věděl, že se s takovými lidmi ani nechci bavit. Nepotřeboval jsem se s nimi bavit. Nejhorší, co je, co si fakt myslím, jakože je největší shit, je jak třeba i spoustu mých známých kamarádů, prostě tomu říkají všichni, jak mluví o někom, koho neznají, úplně hovna. Přitom ty lidi neznají, ne? Vždycky jenom se ani podívej, jak namyšlená piča. A první, co se zeptáme, ty znáš? Nebo ty ho znáš? A oni řeknou, ne, ale se ani koukni. A řeknu, já se ani kouknu, vidím pěknou holku, o které někdo, kdo ji vůbec nezná, říká, že je namyšlená piča. Já se jí nedivím, že prostě nasadí nepřístupný pohled a nechce se s nikým bavit, když ve takhle do ní kerou úplně už z dálky. Prostě aniž by věděli, ne? Může být třeba blbé zkušenosti. Chodí za ní sami dementní čuráčci, tak se o to nedivím, že prostě se začít tvařit tak, aby za ní nikdo nechodil. Když prostě si za ní dovolí nechodit jenom takový dementi. Celá společnost tě chce někam prostě zařadit, aby si sami potom mohli domyslet, jaký asi si. Jo, on poslouchá hibon, on bude určitě takový a makový. On poslouchá drámy, no tak ten musí být takový. A ten poslouchá vážnou hudbu, to bude nějaký pan intelektuál a takové prostě. Prostě to tak kurva není. Zapamatuj si, že ne každý je takový, jak si myslíš, že je. Jo? Každého něco formuje, co se mu stalo, koho potkal. A prostě toho ovlivňuje, jo? To ovlivňuje tebe. Chápeš? Vždycky, to je podle mě to nejlepší, vždycky si přeber to ze sebe. Jako proč, nebo co by se ti mohlo stát, aby se schoval třeba tak, jak se někdo chová. A ne každý ví, co je ten druhý zač, když o něm něco vypráví. Na to taky pozor. Jo, jakože taky se ptám, jakože kdo to je a co to je, a oni mi to řeknou, a si řeknu, tak to je pěkný čurák. Jako neznám ho, ale... Ale je to takový pičus, ne? Tak aspoň kopím do hlavy. Já to bylo dobré, jak cip. A hlavně se neboj poznat toho druhého, víš jak. Když to bude debil, nemusíš se s ním bavit. Pojď do pohody. To je tak krásné. A nebuď ty sám debil a nevsugerovávej si názory druhých, aniž bys tu druhou osobu sám poznal. To bys byl debil. Bacha na to. Pamatuj, nesuď, dokud neznáš. Jo, a nechoďte za mnou, když jste už žrali. To úplně nesnaším. To je fakt. Si myslím. No a je to, takže... Čes...